Ruklí vám dámy, poklona pánové, máme před sebou další díl Ušáku. Tak zanechte veškeré činnosti, pohodlně se usaďte, začínáme. Víme, jako jak pandemie prostě ovlivnila celý náš život, ale nemyslím si, že to, že by nějaký jako virus vytanul na Sibiři nebo někde prostě z ledovce nebo z permafrostu, je, jako nepovažuji to za nějakou jako jednu z největších hrozeb. Když se vyvíjel život na Zemi, tak podmínky na Marsu byly relativně podobné tomu na Zemi. Proto existují i určité hypotézy, že život mohl vzniknout třeba současně na Marsu a na Zemi a potom Mars se hodně ochladil a možná, že tam ten život zaniknul. Ani dnes neuděláme výjimku. To znamená, že i dnešní díl začne domácím úkolem. Tedy krátkým videem, které pro vás připravil host, který už je usazen v mém červeném křesle. Zdravíme vás z pohoří Rwenzori v Ugandě, kde se nacházíme ve výšce téměř 5000 metrů nad mořem na ledovci. Z něho jsme odebrali tohle ledové jádro. Je to součást výzkumu právě Marie Šabatské a z tohle ledového jádra se můžeme dozvědět hromadu informací o tom, jak tenhle ledovec vznikal a v jakých podmínkách vlastně fungoval i tisíce let zpátky. Děkujeme moc Nadačnímu fondu Neuron za podporu. Ahoj. Můj dnešní host, paní Marie Šabatská, dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Já jsem rád, že tady sedíte, protože lidi z vašeho oboru člověk moc nepotká v životě. Vy jste, když to zastřeším, biolog, ale s výrazně specializací směrem k ledu a sněhu. Odborník na ledovce a na vše okolo nich. Na úvod se zeptám, jak se vám líbí česká zima? No, česká zima je... Ještě za svých dětských let si pamatuju takovou bělejší a studenější. Já vím, že ty naše vzpomínky jsou často vykreslený tím, ale no, je taková slabá. No. Ale vzhledem k vaší profesi, ono se to přece dá i spočítat, že dřív toho sněhu bylo víc než třeba dneska. Aspoň já si to totiž taky tak pamatuju. A nemyslím si, že to je jenom taková ta sladká vzpomínka na dětství, kdy nám to všechno připadalo trošku jiný. Je to tak, skutečně ono se jako v Čechách hodně otepluje. Oteplo se vlastně od 60. let v průměru dvakrát více, než je celosvětový průměr, o 2 stupně. A otepluje se výrazně víc v létě a v zimě. Právě měsíce jako prosinec a leden se oteplily nejvíce, takže ty zimy jsou dneska mírnější a i to množství těch polárních dní nebo těch studených dní, kdy jsou teploty pod nulou, je nižší, než bylo třeba za našich dětských let. A znamená to, že svým způsobem mizí taková ta mezidobí, jaro, podzim? Že kolikrát má člověk pocit, že ze zimy skočí skoro do léta? No, to si úplně nemyslím, jako by ty, že by úplně mizely, ale máte pravdu, že někdy jsou tam ty velký skoky. No. Ty samozřejmě tím, že my jsme Česká republika, máme takovýto kontinentální klima, jsme v tom středu Evropy, tak pro nás jsou ty nějaký výkyvy relativně běžný, ale jako taky to na mě takto občas trošku působí, že někdy v tom dubnu najednou máme ty teploty kolem, může třeba přijít opravdu jako hodně chladný počasí najednou v dubnu, anebo naopak máme už skoro to léto, jsou větší ty výkyvy a ty extrémy se nám trošku zvyšují. Zároveň máme těsně před Vánoci a včera bylo 12 stupňů. No, tak já nejsem úplně meteorolog, takže vám nedokážu říct nějaký tyhle ty jakoby přesný, nějaký, jak to bylo v minulosti, ale
Já si teda jako pamatuju, že ten sníh třeba v Praze jako na Vánoce asi nebýval, ani když jsem byla jako dítě, ale 12 stupňů je docela dost. Měli jsme chladnější období před nějakým tím týdnem 14 dny, ale celkově vlastně letošní rok je jako extrémně nadprůměrný. Celý ten podzim byl hodně teplý a ta zima je teprve na začátku, nebo ještě nezačala, ale zřejmě bude taky teplá. Jak se to stane, že se mladá slečna zamiluje do ledovců? Je to taková asi složitější cesta. Já jsem zrovna dneska byla na jedné základní škole povídat o svojí práci, tak jsem si to trošičku musela připomenout, abych to těm studentům vyprávila. Já jsem jako malá měla ráda takový ty přírodovědné dokumenty a měla jsem docela ráda četla o takových těch jako polárnicích, Amundsen, Shackleton, co se snažili dobít jižní pol, severní pol a vždycky někde zamrzli a umřeli samozřejmě. To je skvělá. Přesně. A vždycky mě tyhle ty krajiny lákaly a líbily se mi. Prostě to bylo takový, jako mě to nějakým způsobem přitahovalo a zároveň mě hodně přitahovala ta příroda. Já vím, že jeden dokument, který mě docela ovlivnil, byl, on se jmenoval Život v mrazničce, protože to bylo ještě nadabovaný slovensky. Byl to přírodovědný dokument BBC s Davidem Attenboroughem a ten se zabýval právě životem v Antarktidě. A jako, byl takový můj sen se někdy třeba do takového místa jednou v životě podívat, že by to byl jako opravdu velký zážitek. No a já jsem jako se narodila ještě za komunismu, takže jsem nechodila do skauta, ale do takového jako turistického oddílu, takže jsme hodně jezdili i třeba už v 6 letech, 7 letech takhle jako pod Širák a byli jako takhle v přírodě, takže si myslím, že mě to do určité míry ovlivnilo. I když potom, když jsem jako moje maminka chtěla, aby dělala nějaké jako humanitní obory nebo tak jako nějaký jazyky a tak dále. A na střední škole jsem uvažovala hodně o medicíně, ale pak mě jako bavily jako biologie, chemie a takhle, tak jsem si říkala, zkusím tu přírodovědu. S tím, že já teda v rodině nemám žádný věce, ani jsem si úplně neuměla představit, co ta práce vlastně obnáší. Takže to potom já jsem odešla studovat do Českých Budějovic. Já jsem s původem z Prahy, ale říkala jsem si, bylo fajn bydlet někde jako na koleji a mimo a zkusit si to žít jinak. A to byla taková tam jsem se poprvé dostala vlastně k lidem, kteří právě se věnovali polárnímu výzkumu. Tou dobou Česká republika ještě neměla žádnou jako arktickou základnu, antarktickou dneska máme, ale občas se nějakému věci podařilo se třeba podílet na nějakém projektu a měl o tom třeba zajímavý přednáška. Jsem říkala, tyjo, to je super, to by se mi jako líbilo. A pak se mi právě během studia podařilo dostat se poprvé na Špicberky a to jsem se párkrát dostala a pak jsem vycestovala jako studovat dál do zahraničí a pracovat v zahraničí, takže už vlastně jsem nazbírala i zkušenosti někde na výzkumu právě v Antarktidě s Američanama a s Britama a potom jsem se vrátila sem zpátky do Čech vlastně na moji původní univerzitu a my už dneska máme základnu právě na Špicberkách v Arktidě a teda Brněnská univerzita spravuje základnu v Antarktidě, takže dneska už ten výzkum je tady, má jako mnohem víc těch možností. Jaké to bylo poprvé, když vyjedete do země sněhu a ledu? Jaká jste měla vůbec očekávání? No já jsem se snažila samozřejmě jako hodně načíst a je pravda, že ta moje první cesta byla taková jako hodně dobrodružná. My jsme jeli, to byl takový jako polovýzkumný projekt, jo, protože my jsme jeli rodina Řeháků, což je jako rodina, kteří nejsou vědci, ale oni se věnují, vlastně mapují ledovcové jeskyně a mapují jako právě dlouhodobě na Špicberkách. A oni se jinak ve své normální profesi věnují mapování podzemí, dělají jako opravdu zajímavý projekty, já nevím, i tady třeba na Pražském hradě, na Hluboký, v Terezíně a prostě všude, jako kde jsou nějaké jako komplikované a složitý podzemí v Čechách, tak se na tom středně podíleli. A tohle byla jejich taková jako vášeň, že si tam opravili takovou základnu. A my jsme se potkali na takovém setkání českých polárníků a právě jsme se domluvili a říkali jsme, ty jo, vy jezdíte do těch jeskyní a měli z toho úžasné fotky. A nás by hrozně zajímalo, jako co tam třeba žije. Tam vidíme jako nějaký nárosty a nějaký sedimenty, tam musí být bakterie a takovéhle věci. Tak oni říkali, no tak pojďte s náma. Ale bylo to s nima takový trošku dobrodružný. My jsme přistáli, bylo to v létě teda, my jsme přistáli na Špicberkách v tom hlavním městě a měli jsme domluvený s jedním Polákem, že nás jeho jachtou, a teď to zní jako hrozně honosně jachtou, jo, ale takovou jako lodičkou, odveze na tu základnu. No a to už bylo jako prostřed noci, ale bylo vlastně, to jsem poprvé viděla vlastně polární den. A on kotvil v tom přístavu a zjistil, že mu nefunguje pumpa, takže se musel jít někam na smetiště a najít tam jako pumpu z pračky a montovat to, takže to tam jako ještě kluci to tam teda nějak jako montovali. Nakonec jsme vypluli a přišla nějaká bouře, takže jsme měli plout asi
den a pluli jsme asi 3 dny a mě teda bylo úplně strašně blbě, jako, protože to bylo ještě, no, na této lodi je to takový specifický, že tam jdou všechny ty výpary jakoby z té nafty dovnitř, takže tam je to takový jako složitý, ale pak prostě si tam člověk zažil ty zážitky a jako bylo to úžasný. No. Je to určitě pro nás středoevropany vlastně neznámý svět, to jednoznačně. A zároveň ale pro vás si dovedu představit, že ledovec je pro vás de facto takový archiv, protože vy z těch různých struktur a různých vrstev dokážete odečíst mnohé. No, je to tak, jako ledovec je v podstatě ty ledovec se tvoří ze sněhu, nebo ze strážek, ale především ze sněhu. A aby se mohl vzniknout ledovec, tak musí být podmínky takové, že ty strážky třeba v létě neroztávají, nebo alespoň částečně neroztávají. A ten ledovec se tvoří tak, že napadne ta jedna vrstva strážek, ona se přetransformuje na led a vytvoří se další vrstva a další vrstva, jak říkáte. Časem se dostáváme, že ty nejstarší vrstvy jsou dole. Samozřejmě ten ledovec je jako složitý, komplexní, on se pohybuje, ale když vlastně vrtáte a jdete na nějaký ledovce, které jsou relativně stabilní, třeba právě v Antarktidě, tak můžete jít do minulosti a můžete mít kontinuální záznam. Já přímo vlastně tohleto historické sledování klimatu nedělám, ale jsou to vlastně ty záznamy, jedny z nejlepších záznamů, který máme o tom, jaký bylo třeba klima na Zemi v minulosti. A když říkám minulost, tak Antarktida se začala zaledňovat před asi 35 miliony lety, ale ten kontinuální záznam, který dneska máme, je 800 tisíc let. S tím, že teď jsou výzkumy na to, že by se to mohlo posunout asi na 1,5 milionu let, ale úplně nejstarší led, který byl odebraný a odatovaný asi 2,7 milionu let. Ale to je led, který vy vlastně jako najdete a odatujete, ale nemáte ten, jakoby, ten kontinuální záznam. Ten kontinuální záznam, ten nejlepší, který máme z Antarktidy, je asi 800 tisíc let, takže víme vlastně, jaký bylo klima, jaká byla atmosféra a podmínky zhruba tuto dobu s ledovců. A kam se člověk, jestli teda máte tu přesnou informaci, dostal nejhlouběji? Ledovec v Antarktidě, ve východní Antarktidě je vlastně nejmocnější ledovec a ten je zhruba 4 kilometry hluboký, nebo necelé 4 kilometry hluboký. On je to trošičku zajímavý, člověk si to jako neuvědomuje, kdybyste ten antarktický led zvedli a Antarktida je z víc jak 99% zaledněná, tak pod tím jsou pohoří, pod tím jsou jezera, pod tím jsou řeky, pod tím je prostě úplně svět, který my neznáme. A ty jezera byly poprvé objeveny v nějakých, myslím si, že 70. letech, a to vlastně satelitníma měřeníma, kdy se ukázalo, že tam nejdřív jako jedno jezero a pak víc. A vlastně jedno to jezero, které je takový možná i třeba jako vašim divákům známý, se jmenuje jezero Vostok, což je ruský východ. A to se nachází právě jako v jedný, kde je jeden ten led skoro nejmocnější. A je to na takzvaném polu nedostupnosti a to je místo, které je úplně jako nejdál od pobřeží v Antarktidě, kde můžete být. A nahoře nad tím jezerem, ty 4 kilometry nad tím, je ruská základna. A když Rusové stavili tu základnu, tak oni nevěděli, oni si to chtěli postavit na tom polu nedostupnosti, protože Američani už měli základnu na jižním pólu. Oni nevěděli, že si ji staví jako na tom jezeře, to netušili tou dobu a je to místo, ze kterých jsou záznamy, to je jedno z nejstudenějších míst na Zemi, tam jsou teploty minus 70 stupňů, nebo tak jako tam bych úplně... To si vybrali dobře. No. To si vybrali dobře, pro ně dobře. No. Takže oni to nevěděli, ale to jezero Vostok, kdyby bylo na povrchu, tak je to určitě v první desíce největších jezer, je to veliký jezero. A to jezero bylo, oni Rusové se vlastně dostali relativně blízko už někdy úplně na konci, no vlastně na přelomu tisíciletí zhruba. A pak oni ho chtěli vrtat, takže to jsou jedny z těch jakoby nejhlubších známých vrtů. Vlastně snaha tohleto jezero navrtat. A oni potom se vlastně zastavili těsně před tím jezerem, protože jim došlo, že ve chvíli, kdyby to navrtali, tak může dojít nějakému přetlaku a může to jakoby zničit tu vrtnou plošinu, potenciálně nějaký problémy. Ale jsou vlastně tohle budou asi nějaký ty nejhlubší vrty, no. A tohle je určitě i pro vás ve vaší specializaci zajímavá zpráva, protože počítám jezero, možná jaká řeka, tak tam bude život, ne? Je to tak, no. Ono vlastně na Zemi, v podstatě všude, kde je kapalná voda, tak jsme našli život. I když jsou to třeba opravdu jakoby jenom tenoulinky jako vrstvečky, tak si tam dokážou vlastně ty organismy nějakým způsobem najít život, i když je teda možná třeba jenom bakteriální. A já jsem...
Já jsem, to možná je zajímavý, v roce 2012 byly vlastně tři projekty, které se rozhodly vrtat tyhle ty jezera. A bylo to taková, trošku takový boj, protože to bylo všechno jakoby ve stejném období. A jedno byly právě ti Rusové, kteří se rozhodli vrátit se k tomuhle tomu jezeru Vostok. Jedno bylo, já jsem tou dobou skončila vlastně svoje studium v Americe, svůj doktorát, tak to byla jakoby skupina mýho tehdejšího profesora. A potom ještě, a přešla jsem do Británie a můj tehdejší šéf Británii vrtal to třetí jezero. Takže to byly Britové, Američani a Rusové. No nakonec se to povedlo vlastně jedním, povedlo se to těm Američanům, protože ty si vybrali jakoby systém, který byl jenom asi kilometr hluboký a takový trošičku jako jednodušší a těm se to povedlo navrtat. Ti Britové ty narazili na asi obrovské množství problémů. Oni narazili asi na 19 problémů, který všechny měli řešení, na všechny měli jakoby nějaký plán B, ale tím, že jich bylo tolik, tak to nebyli schopni v tom krátkém časovém úseku, kdy vy tam máte tu možnost to jakoby navrtat, tak se jim to nepodařilo jako zachránit, takže to museli odvolat, protože ten projekt se připravil roky, vy tam musíte připravit všechen materiál, navozit tam vlastně palivo letadlama a tak dále. A ty Američani a ty Britové se snažili vlastně ta jezera vrtat co nejsterilnějším možným způsobem, protože ta jezera jsou vzájemně propojená a když jako kontaminujete, tak potenciálně kontaminujete i ta další jezera, takže se snažili vlastně používat ten jako tu vrtnou kapalinu používali sníh, který tam je, který ještě jako filtrovali a přečišťovali, aby prostě to bylo super čisté a super sterilní. No a to, v tom právě byly ty zádrhely a proč jim to nepovedlo. A ty Rusové teda ty právě používali Fridex, ty to dělají jakoby tím nečistým způsobem, no. Takže tam jako s tím je jako problém. A ono se jim to jakoby podařilo nabrat, ale moc lidi jako nebrou vážně vlastně ty výsledky. No a ti Američané právě si jim to podařilo a pak už se podařilo té doby další jezero, takže oni zjistili, právě analyzovali ty vzorky a našli tam různé jako bakterie a takovýhle život. Nejsou tam, jako my jsme si samozřejmě představili, tam jsou třeba nějaký mořský víly nebo nějaký jako dinosauři, ale to se bohužel nepotvrdilo. To, o čem jste mluvila, to je výrazné specifikum vaší práce. Vy totiž po sobě musíte ten kus přírody, kde se pohybujete, zanechat v tom samém stavu, jako když do něj přijdete. To znamená, že vy musíte sebou vzít všechno, co sebou přinesete, i co třeba tělo vyloučí. Všechno se to musí stěhovat zase zpátky a potom na pevninu, protože nelze kontaminovat kus ledovce. Ano i ne. Je to tak, máte pravdu, my se snažíme samozřejmě jako neznečišťovat to prostředí a to, že se pohybujeme v nějakých takových jako podmínkách, které jsou jako čistých prostředích, tak je neponičit. Když se pohybuji v Arktidě na Špicbergách, tak tam nejsou jakoby striktní pravidla. Teď já vím, na co narážíte, že tam se můžete vyčůrat na zem na většině míst. A já jsem pracovala v Antarktidě v jedné takové oblasti, kde to právě nebylo ani možné se vyčůrat na zem, takže si sebou musíte nosit lahev a musíte ji potom nosit sebou a odvážet sebou. A to je dost nepřímý, když je minus 20, ne? No, zase my jsme tam pracovali v létě, kdy už jsou třeba ty jakoby teploty níž, ale když je těch minus 20, tak pro nás holky je to teda výrazně těžší, jako to uznávám a není to příjemný, takže si to vždycky jako rozmyslíte, jestli si dám to pití nebo nedám. Ale my tam máme kempy, kde teda spíme ve stanech, ale nebo spali, já už tam teď nejezdím, ale tam byla jakoby kadi budka, takže tam se můžete aspoň trošku jako schovat, ale když jste jako venku v terénu, když děláte nějaké měření nebo odebíráte vzorky a tak dále, tak si musíte sebou nosit tu lahev. A samozřejmě platí to i na všechno ostatní, jako když mejete nádobí nebo něco takového, tak všechno tu užitkovou vodu. A my jsme tam právě vrtali jezera taky, nebyly takhle hluboko, byly jenom několik metrů pod ledem, ale i vlastně tu část vzorku, kterou my nepoužijeme, tak nemůžeme nalít zpátky do toho jezera a zase ji musíme zpracovat stejným způsobem. To znamená, že to potom vrtulník odveze k pobřeží, tam to potom nabere v zimě prostě přes moře nějaká loď a odveze se to na velkou základnu, kde se to potom nějakým způsobem zpracovává. Já se zeptám čistě teoreticky, ale možná, že se to stane, že se výzkumník poraní lehce povrchově a třeba z něj kape krev? A co teda s tím kusem toho ledu, na který tu krev nakapete, právě proto, aby nebyla kontaminovaná? Tak určitě se to stalo. Správně byste měl, pokud byste se vyčural, nebo
mnohem častěji, co se vám stane, je, že by se vám třeba vylil nějaký benzín nebo něco, nebo nějaká prostě chemikálie, nebo takhle třeba na kus ledu nebo na kus sněhu, tak jsou určitý dekontaminační protokoly, to znamená, že vy ten kus toho materiálu prostě nějakým způsobem vyříznete, pokud to je možný, pokud je nějaký obří kámen, tak to asi neuděláte, nějakým způsobem to dáte, máte k tomu tam vybavení na té stanici, kterým způsobem to prostě a pak to jakoby, tady kdyby to byl kus ledu, tak to potom asi roztaje a dáte to do toho barelu s tou špinavou vodou, takhle. Takže takhle samozřejmě nějaká asi jedna kapka krve by nehrála roli. Tam je spíš o to, je to spíš prostě nějaká snaha to zachovat v těch podmínkách, jaký to bylo, než jo, jako v nějaký rozumný míře. A samozřejmě to, jako, já vím, že už byly i třeba i výzkumy kolem těch jako vědeckých stanic, kdy třeba ta lidská DNA jako je úplně všude, se samozřejmě dostane relativně snadno a všude. No. A těch zajímavostí kolem pobytu na podobných stanicích je samozřejmě celá řada. A já jsem teda rád, že jsem si hodně rozšířil obzor, když jsem se připravil na rozhovor s vámi, protože jsem si četl povídání, která jste měla s různými autory v některých médiích. A to jsem se dověděl, jaký může být rozdíl mezi stanicemi, když se srovnávala americkou a britskou. Americká v podstatě malé město, britská pro 7 lidí jste tehdy říkala? Je to tak, ale oni jsou zase Britové, mají těch stanic několik. Je těžko se o tom mluví a těžko se generalizuje, protože Američani taky mají stanice, které jsou malé. A já jsem třeba s Američanama právě byla na základně, která je obrovská, která je opravdu město, kde v létě je třeba přes 1000 lidí, v zimě třeba 200, ale my jsme jezdili do terénních kempů, kde právě ty podmínky, jak jsem vám vysvětlovala, to znamená, že tam spíte ve stanu, máte tam takovou jako místnost, která je vyhřívaná, kde si vaříte a potom jako malý laboratoře a tam jsme třeba 2, 3, 4, jo? Takže tam jste vlastně v těchto podmínkách a tam my jsme většinu času. Jo? Někdy jste tam třeba jenom vy, váš vědecký tým, někdy tam třeba přijde jiný a nějakým způsobem to sdílíte. Takže je to různý. Ta česká základna, která je na Špicberkách, tak to je taky takový jako trošku víc jako kemp. My máme vlastně, ono je to taková infrastruktura, kdy máme základnu v hlavním městě, která je jako taková relativně luxusní, jako v podstatě dům s laboratořema a potom máte terénní stanici, kde už je to takový spartanštější, kde jsou takový 4 kontejnery, kdy v jednom spíte, v jednom je kuchyňka, v jednom je laboratoř a úplně zas tak moc se tam netopí, takže je to víc na to léto. V luxusním prostředí nejste úplně nikdy, protože i třeba na té velké základně, my když jsme tam spali, tak prostě spíte v pokoji prostě takových těch dormitory jako třeba s 8 lidma nebo s 10 lidma, takže to taky jako zase není tak jako příjemný, to je možná někdy lepší mít ten svůj stán. No. To, co říkáte, evokuje to, že já bych tam vydržel sám, ale kdybych chtěl být třeba 2-3 měsíce se 3-4 lidmi, tak by asi vznikl nějaký problém. A teď netvrdím, že na vině by byli jenom ti lidi okolo, protože se člověk zná a to musí být přece docela složitý na psychiku a na to koexistovat. Souhlasím, to víte, že jo. A asi člověk s tím tam musí jít, s tím nastavením, že jde do podmínek, které jsou třeba nějakým způsobem unikátní. Je to třeba unikátní příležitost a sám si ji vybral. Že třeba spousta lidí by jako udělat jako strašně moc pro to, aby takovouhle příležitost mohlo zažít. Takže když už tam člověk do toho jde, tak by se měl snažit z toho vytěžit to pozitivní. To znamená, že tam jede třeba s někým, koho by si normálně nevybral, s kým by normálně nejel na dovolenou, ale něco nás třeba spojuje, že jo? Není to jako určitě něco, o čem se můžeme bavit, nebo nás minimálně spojuje ten třeba zájem tady o to prostředí, zájem o to tady provádět ten výzkum, takže se spíš snažit hledat ty cesty, jak spolu vyjít, než jako hledat ty cesty, co mě štve na tom druhém. A já mám teda tu výhodu, že já jsem nikdy nebyla, vlastně až možná na jednu výjimku, jsem nebyla jako úplně takhle zavřená. Protože já říkám, že třeba i když jsme byli v těch terénních kempech, kde jsme třeba 3-4, tak my ty terénní kempy střídáme, třeba jsme třeba jeden týden v jednom a v druhém a tam se třeba potkáme s nějakou další skupinou vědců, takže si najednou vám trošičku to obnoví třeba na pár dní. A pak se zase vrátíme třeba na tu velkou základnu na týden, takže to bylo takhle, že trošičku rotujete. Teď, co je hodně jezdím třeba na ty Špicberky, tak my tam vozíme studenty. Ta Arktida a ty Špicberky jsou jako trošku dostupnější, takže tam často lidi jezdí třeba i dělat ten výzkum, já nevím, jenom třeba na pár týdnů, takže je tam mnohem větší jakoby ten přesun těch lidí a
Takže takhle, no. Tak výhoda je nebrat si tam ty svoje blízké v tom, že se nerozvedete aspoň. Že? No, jasně, tak jako určitě, ale zažila jsem třeba právě i na té americké základně, kdy je to těžký pro lidi, zvlášť pokud se stane něco doma a teď oni to nemůžou ovlivnit, jo, já nevím, třeba prostě jejich manžel, manželka si najednou prochází něčím těžkým, jo, já nevím, třeba mu někdo zemřel nebo prostě něco složitá situace, tak samozřejmě jako dneska samozřejmě většinou jsou ty možnosti, než jsme v 19. století a pokud prostě se rozhodnete, jako, že potřebujete je domů, tak většinou nějakým způsobem to možný je. Jako já úplně zase nejezdím na místa, které by byly jako uzavřený. To je problém, pokud tam přezimujete. Jo. To je většinou jako složitý se tam tak dostat, pokud přezimujete, tak tam opravdu je jako období třeba několika měsíců, kdy není možný se tam tu dostat. To už ale musí být docela zvláštní natura, ne, člověk? Myslím si, že jo. A zrovna třeba jako na této americké základně, jmenuje se McMurdo, tak tam vlastně vědců je jenom 20% lidí, jo, nebo těch vůbec tom programu. A ty často jsou v těch jako kempech, takže na té základně vy potkáváte 80% lidí, kteří jsou de facto podpůrný personál. A já jsem teda vždycky měla pocit, že bych tam ani tolik nemuselo být. Ono je to trošku daný taky historicky, no to byla původně jako vojenská základna a ti tam měli tenhle počet lidí, tak to jako by u toho zůstalo, ale asi to tak má být, ale čím víc tam máte lidí, tím víc lidí potřebujete v kuchyni, tím víc lidí potřebujete na to, aby jim třeba zajišťovali zábavu, že jo, ono se to nabaluje. No ale hodně těch lidí, kteří tam takhle potkáváte, tak oni tam jedou na 3-4, někteří třeba i na 5-6 měsíců každý rok. A je to prostě pro ně, a vlastně tam žijou na té základně, hodně jejich kamarádů tam jezdí taky a často potkáváte lidi, kteří říkají, to je moje 20. sezóna, to je moje 30. sezóna. A je to pro ně jakoby styl života. Oni si tam vydělají třeba relativně slušný peníze, protože pracujete prostě 12, pracujete soboty, neděle mají většinou volno, některý jsou tam různý na směny. A někteří ty lidé potom buď teda mají nějakou svou jako jinou práci, nebo mají třeba práci takovou, že pracují třeba v létě v národních parcích, já nevím, lidi třeba kolem vrtulníků hodně se věnovali takovému tomu hašení těch požárů a, nebo tráví ten zbytek času cestováním nebo na pláži, takže to pro ně byl nějaký ten styl života, ale to nebyly ty vědci, jo, to jsou ty lidi, který tam jako potkávám, který takhle třeba speciálně na této americké základně, no. Ale víte, co mě nepřekvapilo? Když jsem si četl rozhovor, který se věnoval právě téhle problematice, že tam funguje i klub anonymních alkoholíků. Jo, je to pravda, no, je to tak. Je to. A je to zvláštní, protože tam je zrovna na té americké základně kostel a ten tam má v neděli katolickou mši, protestantskou mši, mormonskou mši, pak tam má hodiny jógy a pak tam má právě ty schůzky těch anonymních alkoholiků. Tahle práce, kterou tady probíráme, je určitě extrémně zajímavá a taky důležitá pro budoucnost. Zároveň do jisté míry i nebezpečná v tom smyslu, že pod ledem a pod sněhem může být konzervováno něco, o čem my třeba moc nevíme, a teď se to nějakým objevem dostane na povrch. Rok 2016, Rusko a antrax, který se našel v Sobovi, uhynulém, zmrzlém, a nakazilo se jednak stádo sobů, ale taky umřel chlapec, no, 12-letý kluk, no. To jsou vlastně něněčtí pascevci, což jsou tam původní obyvatelé té oblasti na Sibiři a oni pasou sobě a to nebylo z ledovce, ale z trvale zmrzlé půdy, které se říká permafrost, která obklopuje Skandinávii, Sibiř, ale i třeba Aljašku a Kanadu. A v té půdě se vlastně nerozkládají lidská těla. Třeba hodně mluvím o těch Špicberkách, tam je sice hřbitov, je tam jeden původní hřbitov, ale dneska, i když tam žijete, tak vy tam nesmíte být pohřben, právě protože se tam ta těla vlastně v té země nerozkládají. A na té Sibiři jsou ale pohřbené takhle právě v tom permafrostu třeba celé vesnice lidí, kteří zemřeli na španělskou chřipku, která vlastně zabila víc lidí než první světová válka, která přišla v roce 1918 a na různé jiné choroby. A ty viry a bakterie mají tu jako nepříjemnou vlastnost, že oni dokážou přežít ledacos, oni dokážou přežít i desítky tisíc let, možná i jako stovky tisíc let v nějakých jako stádiích a dokážou být třeba infekční po té době. Na to jsou jako výzkumy, že dokážou být znovu infekční. Tady ten antrax byl teda mrtvole sopa, která byla stará asi 80 let, takže ano, to je jako potenciálně problém. Nemyslím si, že z nějakých, jako, když bych se koukala na nějaký jako velký hrozby lidský, že je to, tak samozřejmě epidemie jsou hrozby, všichni jsme to tady zažili před pár lety, víme, jako, jak pandemie prostě ovlivnila celý náš život, ale nemyslím si, že
to, že by nějaký jako virus vytanul na Sibiři nebo někde prostě z ledovce nebo z permafrostu, je, jako nepovažuji to za nějakou jako jednu z největších hrozeb, protože to, co se stalo třeba v době koronaviru, tak to je virus, který se objevil prostě uprostřed 10milionového města s mezinárodním letištěm. To znamená, že dřív, než se vlastně na to přišlo, tak se dokázal rozšířit velice rychle. A kdyby se, já nevím, podobný virus tohohle toho typu jako rozšířil třeba někde na Sibiři, tak to jsou tak jako řídce osídlené oblasti, že to samozřejmě bude mít jako drastický dopad třeba na nějakou jako konkrétní vesnici nebo na nějaké konkrétní lidi, ale ta pravděpodobnost, že by se to jako rozšířilo do celého světa a způsobilo třeba pandemii, si myslím, že je docela malý. Otázka je, jestli tomu nemůže napomoci i to, že permafrost taje. Zvětšuje se ta plocha, kdy mizí ta většině zmrzlá půda a na povrch se tím pádem může dostat daleko víc těch eventuálních zdrojů, něčeho podobného? Je to tak, ale myslím si, že já se mnohem víc obávám zdrojů skleníkových plynů, které jsou třeba v permafrostu, a speciálně metan, ale jako oxid uhličitý, ale hlavně metan, který může vlastně tání permafrostu může výrazně změnit vlastně složení naší atmosféry, které už teď měníme, a v důsledku toho se planeta otepluje, a tím, že se vlastně otepluje se právě ta půda a z té se zase uvolňují další skleníkové plyny, to je další pozitivní zpětná vazba, tak to může jakoby zvýšit a urychlit vlastně oteplování planety, tak to vnímám jako větší hrozbu. Mimochodem, jak se vám poslouchá, když někdo nastartuje takovou tu klausovštinu, globální oteplování neexistuje a je to jenom výmysl a vůbec to neberte vážně? Je to těžký. Na druhou stranu některé ty průzkumy ukazují, že už takových lidí je relativně málo. Samozřejmě pořád se o tom mluví a hodně lidí se pořád ptá, je to opravdu tak, nebo není to tak, je skutečně globální oteplování existuje, ale ty nejnovější průzkumy i mezi Čechama ukazují, že jenom asi 7% lidí si nemyslí, že klimatická změna jako vůbec existuje nebo že někdy nastane, že to je opravdu jenom jako zlomek populace, a naopak 2/3 jsou přesvědčeny, že to je vážná hrozba, že bychom s tím měli něco dělat. Takže si myslím, že v tomhletom jako ohledu už věřím, že jako máme hotovo, že jsme tu společnost jako přesvědčili, že to je problém, ale jako samozřejmě je to trošičku frustrující, protože těch jako je to něco, na čem se shodne celá vědecká obec, těch důkazů je obrovské množství. Myslím si, že ve vědě je to jedna z jako z nejlépe a nejvíce jako prostudovaných jako hypotéz o změně globálním oteplování. Je to něco, o čem jako víme nějaký střípky už od 19. století a dejme tomu definitivně to potvrzené v těch posledních 40 letech a ty průzkumy se jako neustále jako zpřesňují a zlepšují a hlavně už pociťujeme klimatickou změnu i tady u nás, jako tady a teď. Takže si myslím, že už ta debata dospěla do toho, že nemá cenu se úplně bavit o tom, jestli se klimatická změna děje nebo neděje, protože na tom se konec konců shodnou i v podstatě všechny vlády světa a všichni odborníci na světě, všechny významné vědecké instituce a těch lidí, co to zpochybňuje, už je opravdu jenom málo a spíš jako je potřeba posunout tu debatu o tom, jako co s tím dělat. S tím, o čem teď hovoříme, souvisí úbytek ledovců, pochopitelně. Mm-hmm. A někde je velmi razantní. A někde o něco pomalejší, ale to, že ledovce se tenčí, to je nepopiratelný fakt a asi se nedá čekat, že se do budoucna bude něco měnit v tomhle ohledu. Nedá. Je důležitý zmínit, že ledovce jsou velice dynamický systémy a jejich přirozenou vlastností jako by přirůstat a ubývat. Jo? Oni to dělají třeba v průběhu roku a mohli to dělat i v minulosti a budou a díky tomu i třeba my můžeme, mělo to velký vliv prostě na změnu krajiny. Před 10 000 lety skončila doba ledová, ty ledovce začaly ustupovat, díky tomu vznikly údolí v Alpách, kterými známe, vznikly fjordy, i ledovec trošičku zasahoval třeba do Krkonoš a do Jeseníků, prostě a máme tam ten kar. Takže ledovce, jenom chci říct, jakoby, že to je jejich jakoby přirozená vlastnost, že nějakým způsobem se mění, ale skutečně v těch posledních, já nevím, 50-100 letech poměrně výrazně ustupují. Ty ledovce v Alpách, třeba to je jedna z oblastí, kde ustupují poměrně hodně a lidé, kteří třeba cestují do Alp, si toho mohli určitě i všimnout jako na vlastní oči. Třeba jenom z Grónska vlastně ztrácíme asi 20, teď si to nevybavuju, ne úplně přesně, ale je to asi 20 000 tun ledu za minutu, nebo 20 000 kamionů ledu za minutu. To jsou to opravdu jako velká čísla a je to led, který opravdu jako zmizí a není nějaký, to není něco, co se dokáže obnovit v řádech třeba jako stovek let.
Já tady mluvím o tom, že jsme změnili to složení té atmosféry. Kdyby jsme dneska přestali uvolňovat ty skleníkové plyny, tak to složení té atmosféry se na nějaký čas to ještě třeba bude stoupat, ale zakonzervuje se a ta teploty, ta planety přestane po nějakém čase stoupat a zůstane na tom, na čem je dnes. Ale to tání těch ledovců, které jsme třeba dneska nastartovali, třeba v Grónsku, bude trvat i přesto, i kdybychom vlastně přestali uvolňovat ty skleníkové plyny, třeba bude trvat ještě nějaké stovky let. To jsou jako opravdu dlouhodobé procesy, takže my dneska vlastně měníme podmínky na Zemi pro mnoho a mnoho dalších vlastně generací dopředu. Vy jste musela spoustu svých známých nebo přátel přivést do rozpaku, si myslím, protože když se vás zeptali, a co budeš dělat příští rok? Ale jedu na ledovec. A kam? Do Ugandy. Jo, to je pravda, no. To si myslím, je to tak, já mám takovou, je to takový můj jako projekt, já mám projekt na tropické ledovce a je to i taková moje, je to dlouho jsem se snažila to uskutečnit, je to taková jako moje vášeň, tyhle ty ledovce, které se vyskytují ve vysokých horách, ale v tropických oblastech. A ta místa jsou v Jižní Americe, kde jich je jako nejvíce a potom se nachází v Africe a ještě v Indonésii jeden ledovec, který... A ty v Africe jsou opravdu velice blízko vlastně rovníku a to je v Tanzánii, to možná asi většina lidí zná, že na Kilimandžáro jsou ty zasněžené vrcholky a právě jsou ledovce ještě v Ugandě a ještě ledovce v Keni. Já jsem navštívila ty v Ugandě a v Keni, hlavně ty v Ugandě. A ano, no, je to takové trošičku specifické, protože vy přijedete prostě do rozpálené Kampaly, prostě do tropického prostředí. Začínáte, když jdete ten výšlep těm ledovcům, protože vy se tam můžete dostat jenom pěšky, tak to trvá několik dní a začínáte v tropickém deštném lese. Takže a postupujete výš a výš a musíte si teda postupně jako měnit to oblečení a nabalovat a tam nahoře už je docela zima. No. Takže trošku horolezectví taky. Horolezectví, ano, musíte se tam jakoby třeba navázat na laně a tak dále, ale jako chodí tam turisti na ten ledovec, chodí tam na tu nejvyšší horu, samozřejmě jako turisti s tím, že musí se navázat na ledovci a řekněme na těch posledních jako skaliskách je třeba občas někdy dobrý si dát nějaký třeba záchranný lano, ale není to úplně čistý horolezectví. Na Špicberkách potkáte ledního medvěda, potkáte, myslím, tučňáka třeba? Tučňáka v Antarktidě, no. Ale co potkáte v Ugandě? Směrem k ledovci. No, já myslím, že ten levhart může jít jako poměrně vysoko, jako asi nepůjde úplně k ledovci, ale třeba do nějakých 4000 metrů nad mořem. Tenhle ten ledovec je kolem 4500 metrů až 5000 metrů, ten vrcholek je kolem 5000 metrů. A vzhledem k těm podmínkám, kde tenhle ledovec vzniká, nebo vznikl, bude asi rozdíl v tom, jak je složen nebo jaká je jeho struktura oproti třeba tomu v Antarktidě? Je to tak a je to právě to, proč mě jako zajímá, protože my jsme to tady už hodně zmiňovali, mě zajímá vlastně ty mikroorganismy nebo to, co žije na tom ledovci a na těch ledovcích, které jsou v Antarktidě, ale nebo třeba i ty v těch Alpách, tak tam kapalná voda, a my jsme zmiňovali hodně tu důležitost té vody jako pro život, tak ta kapalná voda, aspoň teda na tom povrchu ledovce je vlastně jenom v létě, jo? Protože máte období, kdy je zimy, kdy je ten ledovec zamrzlej. Samozřejmě ono je to složitější, ona je ta voda i pod ledovcem a takhle, ale nebudem do toho zabíhat, ale víceméně je tam nějaký období léta, kdy ten ledovec, řekněme, je to trošku jako ta louka, kdy může třeba jako rozkvétat, kdy on skutečně se na něm třeba jsou mikroorganismy, které ho třeba zbarvějí jako do zelená nebo do růžova, kde se tam tvoří jakovýhle mikroorganismy. A to období je krátký. V Antarktidě je samozřejmě hodně krátký, protože tam máme hodně krátký to léto. V Alpách je o něco delší. Ale tady v těch tropech je to unikátní tím, že tam je to léto pořád. Tam máte přes den pořád vlastně podmínky nad nulou. To znamená, že tam může být kapalná voda a naopak v noci to zamrzá. Protože tam je klima řízeno monzuny a máte tam suché a vlhké období, ale to období, kdy vlastně ten jako ledovec jako kvete, nebo kdy ta louka kvete, je vlastně celoročně. A což je z mého, pro mě jako pro biologa je tohleto právě nesmírně zajímavé, ale zároveň pro ten ledovec je to trošičku složité, že i v důsledku toho, že tam jsou vlastně tyhle ty podmínky, kdy on může odtávat pořád, tak v důsledku toho vlastně otává i rychleji, než třeba ty ledovce, které jsou v těch severnějších polohách. Takže ten výzkum musíte stěhnout poměrně rychle, ne? Musíme, no. Já jsem tam vlastně byla, my jsme to museli odložit jednak jednou kvůli mému zranění, to teda děkuju nadačnímu fondu Neuron, který mi tam pomohl s touhletou expedicí. A potom kvůli koronaviru jsme to museli právě dlouho odložit a já jsem tam byla v roce 2014 na těchto ugandských ledovcích. A to jsou ledovce, které se vyskytují kolem třech nejvyšších vrcholků tam. A
to, my jsme byli ještě na dvou a viděli jsme ten na tom třetím a tentokrát jsme chtěli navštívit právě zase tyhle ty dva a zjistili jsme, že na tom jednom už vlastně ten ledovec je prakticky zaniknul, no, takže už se nachází jenom pod tím vlastně nejvyšším vrcholkem a ten ústup byl jako obrovský, no, za ty roky, no. Je to smutek pro vás? Je to do určitý míry smutek, no, jako, je, no. To, co vy děláte, může sloužit i tak trošku jako laboratoř směrem k výpravám člověka do kosmu na jiné planety, protože to jsou asi místa, kde se to eventuální klima na té či oné planetě nejvíc podobá tomu zemskému. No, je to, no, říkáte to správně. Asi bych to možná, jestli to můžu trošičku přeformulovat, tak bych to asi řekla tak, že tyhle ty zamrzlý světy, který máme a na ledovci, v ledovci a hlavně teda třeba ty pod ledovcem, tak jsou jako náš pozemský nejlepší analog jiným zamrzlým světům, který se vyskytují v naší sluneční soustavě. My samozřejmě jedna z takových jako největších jako vědeckých a možná i lidských otázek je, jestli existuje život někde jinde ve vesmíru, než jenom na té naší Zemi. Že ten vesmír je obrovský, že jo? Nekonečně vzdálený. A planet jako Země jsou tam jako miliardy, možná miliardy miliard. A je vlastně neuvěřitelně nepravděpodobný, že by život mohl vzniknout na tom jednom jediném místě. A bylo by zajímavé samozřejmě zjistit, jestli může život existovat i někde jinde. A my samozřejmě jsme trošku limitovaní tím, kam se můžeme dostat, že jo? Jsou to jenom ty nejbližší místa nám. A samozřejmě jedno z těch míst je Mars, a kde Mars vlastně, když se vyvíjel život na Zemi, tak podmínky na Marsu byly relativně podobné tomu na Zemi. Proto existují i určité hypotézy, že život mohl vzniknout třeba současně na Marsu a na Zemi, a potom Mars se hodně ochladil a možná, že tam ten život zaniknul. Ale to neznamená, že tam nemůžeme najít něco jako fosílie, jo? Ale třeba pod zemí. To znamená, že tam můžeme jít třeba a hledat život pod zemí. A já právě, jak jsem pracovala s těmi Američany v Antarktidě, tak to je taková jako suchá, studená poušť, která je hodně podobná vlastně prostředí Marsu. A právě i NASA tam dělá různý svoje jako testování přístrojů. My jsme tam dělali pro ně taky různý testování přístrojů. Zkoumali jsme takový přístroj, který jako může detekovat život právě v těch jezerech. Takže to jsou takové jako naše analogy, kde můžeme zkoumat a zároveň si tam můžeme natrénovat ten vlastně ten sterilní přístup, ten odběr toho, aby jsme nepřišli na nějakou jinou planetu a vlastně to tam neskontaminovali vzorkama už vlastně ze Země. No takže existují hypotézy, že třeba život mohl vzniknout současně, nebo zároveň, že třeba život vznikl na Zemi a mezi Marsem a Zemí se přenášejí meteority. Je tady nějaký přenos materiálu, takže jedním nebo druhým způsobem. No a další místa, kde potenciálně by lidé mohli najít život, jsou měsíce Saturnu a Jupiteru, což jsou jako měsíce, některé jsou menší, některé jsou větší, jeden z nich má dokonce atmosféru, Titán, většina z nich nemá atmosféru, ale jsou to vlastně velké koule ledů, pod kterými ale je kapalná voda. A jak jsme si říkali, všude na Zemi, kde je kapalná voda, je i život. To znamená, že jsou to mnoha kilometr led a pod tím je voda, zřejmě slaná voda, nevíme. A ta voda občas vyvěrá na povrchu, to máme tvými díky různým jako družicím, které ho obletěly, třeba Cassini, které to dokážou jako změřit a dokážou jako, jo, jako věci prostě z NASA, z tohle jsou jako neuvěřitelně, dokážou prostě jenom třeba z těch snímků jako vyvodit jako spoustu informací třeba o nějakém chemickém složení a o tomhle. To znamená, že pokud by existoval ve vesmíru někde blízko nás život, tak možná třeba v těchto těch jako studených, jako zamrzlých světech a možná by byl právě podobný jako tomu, co třeba nacházíme pod tím povrchem té Antarktidy, třeba v těch jezerech. Tak si říkám, když jste mluvil o těch miliardách miliard, určitě, já předpokládám, že na spoustě těchto planet je život a říkám si, na kolika z nich se nám smějou. A když jsme se dostali právě třeba až na Mars nebo na měsíce Saturnu a Jupiteru, dovedete si představit, já vím, že to je hypotetická záležitost, ale že by vám někdo dal nabídku, už jsme se dostali tak daleko, že tam můžeme vyslat lidskou posádku, tak tě tam na 5 let pošleme. Vy byste to byla schopna zvládnout?
Těžko říct, tak to by asi byla jediná varianta, by byla na Mars, protože to je jediný časově nějakým způsobem možný, že bychom teda byli schopni cestovat rychlostí vyšší než světlo, nebo tak. Myslím, v dnešní době by pořád ta letenka na Mars byla z velké části asi jednosměrná. Nebo myslím si, že ono teda, když letěli poprvé na měsíc, tak to taky byla 50% šance, že se vrátí. Dneska, kdybyste letěli na Mars, tak to bude na několik let. A já to budu spíš tak, že no, přenesme se fantazí, že to možný je. A jestli by to pro vás bylo schůdné, respektive jestli by vás to lákalo? Tak v tom případě by mě to samozřejmě lákalo. Jako, kdybych měla možnost se podívat i třeba jenom na jako, mezinárodní vesmírnou stanici, tak bych toho asi chtěla využít nebo vidět jako Zemi jenom z povrchu jako vesmíru. To si myslím, že to byste taky chtěl, ne? Já bych se tam podíval hned, no ale zase, když bych jim řekl, že jsem se narodil pátek 13., tak mě škrtnou rovnou. Jasně. No. Já jako ve chvíli, kdyby to bylo prostě jako znamenalo jako odjet třeba na mnoho let nebo se nevrátit, tak to už bych asi to už bych asi zvažovala, že možná ne, mám dceru malou, tak to by mi bylo líto. Zároveň jsem se dočetl, že už byste dneska ani nepodnikala to, když jste se, teď nevím, jestli použiju správný výraz, hroužila do nitra ledovců, kdy máte tu ohromnou masu nad sebou a stojíte nebo v podstatě ležíte ve vodě a hledáte vzorky a nabíráte je, že jestli jsem to dobře pochopil z toho vašeho vyjádření, pocit byl poměrně stísněný. Je to tak, my jsme tam právě s těmi lidmi, jak jsem říkala, s tou rodinou řeháků, kteří vlastně zajišťovali naši bezpečnost, ale říkám, jako dneska se na to koukám, takže mám pocit, že to bylo trošku, jako to nic proti ním, já jim jako plně věřím, jako trošku dobrodružství, že dneska, když tomu ledovci jako rozumím o něco víc, tak tomu mám čím dál větší respekt, jo. Taky samozřejmě i to, že jsem třeba i spadla do trhliny právě v té Ugandě a člověk si uvědomí, že stačí hodně málo a my jsme hodně do těch ledovců lezli v létě, kdy se opravdu oni ještě hodně pohybujou, takže dneska bych si tyhle ty výzkumy, já jsem byla třeba v ledovcových jeskyních, já nevím, před pár lety a to bylo spíš jako na jaře, kdy je to prostě jako stabilnější, takže jak říkám, dneska bych si některé ty věci rozmýšlela možná trošku víc. Jak to vypadá ve chvíli, kdy se potkáte s ledním medvědem? Jak on reaguje? Jestli už jsou v těch oblastech, kde vy se pohybujete, trošku zvyklejší na lidi? Nebo je to pořád úplně neznámý svět pro ně i pro vás v tu chvíli? Protože těch setkání si myslím, že muselo proběhnout relativně dost? Jo, proběhlo jich dost určitě. Já vím, že jako jsou roky, kdy jsem neviděla ledního medvěda, ale jsou roky, kdy jsem jich viděla, já jsem to počítala, a teď já si to nepamatuji, jestli to bylo 16 za sezónu, nebo tak, jako bylo to fakt hodně. A no, máte dvě možnosti, když potkáte toho ledního medvěda. Buď tu situaci máte pod kontrolou, to znamená, že jedete třeba na člunu a vidíte ho, že je na břehu, nebo ho vidíte z dostatečně velké vzdálenosti přes dalekohled, nebo ho vidíte ze své stanice, kde se můžete zavřít dveře, zamknout a všechno. A nebo ho potkáte a je to překvapení, prostě jste blízko a tím pádem tu situaci má pod kontrolou ten medvěd a vy musíte reagovat na to, co se stane. To si ani vlastně nemyslím, že bych se do téhle situace někdy dostala, že já jsem měla jako vždycky štěstí, že jsem ho nějak jako viděla dostatečně dopředu, i když třeba relativně blízko. A jak jste říkali, jestli ty medvědi jsou zvyklí na lidi nebo ne, tak to je otázka, to nikdy nevíme. Medvědi mají potenciálně obrovský teritorium. Oni nejsou v podstatě teritoriální, oni dokážou chodit obrovské vzdálenosti a ten medvěd, který ho potkáte, vy nevíte, jestli se někdy vůbec potkal s člověkem. Oni někteří jako přirozeně by měli být do určitý míry plaší jako každý divoký zvíře, ale někteří nejsou. A někteří si zvyknou trošičku jakoby na lidi. Znám hodně spíš z vyprávění nebo takhle kolegové, že právě třeba přišel medvěd k nějaký stanici nebo někde, kde kempovali a prostě něco tam měl, co mohl žrát a v tu chvíli je mu to v podstatě jedno, jo? Že když se ho snažíte odhánět jakýmkoliv způsobem a nemáte šanci. Ty protokoly jsou hodně přísný, medvědi jsou velice, velice chránění, víc než lidi mi to přijde. To znamená, že vy se vždycky musíte snažit jakoby tomu medvědovi víc říct. To znamená, že když on tam je a on tam chce být, tak vy se musíte pakovat pryč a jít pryč. Ale nemusíte se nechat sežrat. Nemusíte se nechat sežrat, to nosíme zbraně, můžete ho zastřelit v momentě, kdy se cítíte ohrožený, ale vždycky se to bude vyšetřovat a je vysoká pravděpodobnost, že skoro vždycky najdou nějaké pochybení z vaší strany. Ale připravuji vás na tuhletu situaci, setkání s medvědem i dopředu, ve smyslu, jak se chovat, jestli když dojde k tomu překvapení, jak jste říkala, z ničeho nic, máte 3 metry vedle sebe medvěda.
co se doporučuje? Zůstat stát, štronzo a ani se nehnout, nebo... No, je to těžký. Není to stejný jako s lední medvědi, jsou jiní než medvědi grizzly nebo baribalové, s kterými se lidi třeba setkávají. Častěji máme určitě školení, máme nějaké jako střelby a je to taky hlavně o tom, aby člověk uměl používat tu zbraň a sám se neohrozil tou zbraní nebo nějaký svoje kolegy. To je samozřejmě jako, nebo paradoxně, ale vlastně ne paradoxně, jako mnohem víc úrazů je s nějaký nesprávného zacházení se zbraní než s medvědem. To se, myslím, na Špicberkách stálo, já nevím, za posledních 50 let, opravdu třeba jednou za dekádu, možná ještě méně těch jako případů, kdy medvěd někoho zabil, je relativně naštěstí strašně málo. Ano, samozřejmě ta situace je taková, že byste měl jako... Není to tak, že byste se měl snažit toho medvěda zastrašit, to v žádném případě, on to může vnímat jako nějakou hrozbu. Ta situace, že se s ním potkáte na 3 metry, už znamená, že jste jako možná něco jako zanedbal, jo? Vy se musíte snažit, ale je pravda, že ten terén může být někdy docela nepřehledný, on může být za nějakým valem, to se může stát. Tu chvíli je asi dobrý prostě třeba něco odložit a začít pomalu jako vlastně dát tomu medvědovi najevo, že o něm víte a začít jakoby odcházet a dejme tomu, že on bude prostě třeba po tom batohu a vás si nevšimne, prostě o vás ví, vy nejste jeho přirozená kořist, on o vás jako nemá zájem, on na vás zaútočí v momentě, kdy bude se cítit nějakým způsobem ohrožen, takže se ho nesnažit nějakým způsobem ohrožovat, ale samozřejmě v tu chvíli, pokud prostě jako máte tu možnost, tak si jakoby připravit tu zbraň. Jako v momentě, kdy jdete teda nějakým tím terénem, kde jdete prostě v mlze a nějakýma třeba krajinou, která není daleko, daleko vidět, jinak ono tam většinou je dobře vidět, protože tam nejsou stromy. Tak je dobrý mít tu zbraň jako nabitou a připravenou. No. A modlit se, aby to nebyla medvědice s malým. No, je to tak, oni tam u těch mláďat je to takový, že oni jsou jako často zvědaví, ona je s nima asi do jejich 2 let, často má 2 mláďata a oni můžou být právě takový, že jako utečou a jsou hodně jako zvědaví a takhle. Na druhou stranu ty samci bývají zase jako agresivnější, ale no, je to těžký říct, no. Je to samozřejmě, když zastřelíte třeba tu medvědici, tak je to i vlastně jako větší problém, protože většinou to pak znamená, že se musí zastřelit i ty mláďata, protože oni třeba často odmítají opustit to. Tu matku a nepřežili by, takže prostě pak třeba vlastně guvernér Špicberk rozhodne o jejich zastřelení, což je potom zase... Oni se nedají odchytit a někde třeba... No asi, no to by se asi muselo odvízt mě do zoo někam, no to nevím, tak jenhle případu, no. Smutný. Úplně na závěr se zeptám, co vás čeká v těch nejbližších dnech, respektive který ledovec bude vaším cílem? No, já mám teď trošičku právě pauzu, protože jsem jako, mám teď malý mimčo, takže jsem tak jako na rodičovský a pracuju, takže jsem teď jako nejezdila do terénu, takže nechávám tu příležitost jiným. Já mám právě projekt ještě na ty tropické ledovce, kdybychom se chtěli vydat právě ještě odebrat vzorky vlastně z ledovců v Jižní Americe. Tam je několik míst, kde tam je víc zemí, kde jsou ledovce, ale tam, kde jako nejrychleji mizejí, je Ekvádor, Bolívie, Kolumbie, Venezuela, i když některé tyhle země jsou složitý z politického hlediska, takže tam míříme, no, hlavně. Tak já vám popřeju, ať se vám především daří jako matce, pochopitelně. Děkuji. A budu s velkým zájmem sledovat, pokud vám vyjdou cesty do míst, o kterých jste mluvila, protože já si myslím, že nám přinášíte ledaco zajímavého a extrémně důležitého pro budoucnost. Tak já moc děkuji, jsem to s váma i s diváky mohla sdílet. Já jsem rád, že jste přišla, ještě jednou děkuji. Můj dnešní host, paní Marie Šabacká. Hezký den. Máme za sebou další díl Ušáku. Dneska se už nám do dílu nic nevejde, ale to neznamená, že bychom tady neměli být příští týden zase. Budeme, určitě. Tak se do té doby mějte hezky, budu se těšit zase brzo. Naschledanou.